Bílá tma je film z roku 1948, který natočil František Čáp. František Čáp je režisér, který ve filmu debutoval za Protektorátu v roce 1939, ale film Bílá tma je jeho posledním vlastně českým, respektive československým snímkem. Ten film má takový zajímavý osud, protože měl premiéru v létě 1948 a získal cenu na Mezinárodním filmovém festivalu v Mariánských Lázních, ale jenom několik pár dní poté byl uveden na prvním filmovém festivalu pracujících, který se konal ve Zlíně. Na tomhle festivalu jej velmi negativně odsoudila porota, která byla složena z dělníků a z kádrových pracovníků. František Čáp byl reakcí téhleté poroty zaskočený, ohradil se vůči ní a tahle jeho reakce a celá recepce toho filmu spustila takovou štvavou kampaň proti samotnému režisérovi a vyvrcholilo to celé tím, že Čápovi byla zakázána umělecká činnost a na podzim roku 1948 už vlastně byl úplně vyřazený z toho československého filmového průmyslu. A na základě toho se v dubnu následujícího roku rozhodl odejít do exilu. Ten film byl natočen u příležitosti 4. výročí Slovenského národního povstání a natáčel se především i ve slovenských lokacích v Nízkých Tatrách. Není to nějaký typický válečný, monumentální partizánský film, ale je to spíš takové komorní, intimní drama několika lidí, které zasáhla vlastně konkrétní situace v rámci toho vrcholícího povstání, kdy těchto několik postav se skrývá v zemljance a postupem času, jak ubývá jídlo, roste nervozita, tak vlastně se zvyšuje to napětí mezi těmi postavami, které vrcholí vlastně takovým závěrečným soubojem. Ten film vznikl už za Československého státního filmu jako jeden právě z prvních filmů v rámci tady toho zřízení. Trošku vlastně už odpovídal poptávce, která byla nastavena v československém filmu po únoru 1948. Nedá se o něm říct, že by byl vyloženě prvoplánově ideologický, spíš jsou v něm některé momenty, které tomu směřování odpovídají. Здравствуйте! Просим. Надо по-славянски угостить хлебом, солью, сливовицей. Доброе. Jako jeden z výrazných prvků se dá zmínit postava sovětského vojáka, který vlastně personifikuje vůbec sovětský národ nebo sovětskou armádu. A tady ta postava právě na rozdíl od těch lidí uvězněných v zemljance, kteří mají nějaké pochybnosti, nejistoty, tak tenhle ten voják je vždycky vlastně pozitivní, motivovaný, odhodlaný a tím vlastně reprezentuje takovou tu vůdčí roli nebo nějakou mentorskou roli, nějaké té interpretační rovině se to dá tak nazvat, Sovětského svazu.